Máš rád bahno? A máš ho rád natolik, že by si chtěl, ať hraje hlavní roli v nové hře? Ale Mudrunners už si hrál? Spin Tires už máš dohráno? Tak to pro tebe mám novinku Expeditions a Mudrunners Game, ve které budeš jezdit super obtížným terénem. Krásný dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa na hru Expeditions a Mudrunner Game, kde zjistíme, jestli tato hra stojí za tvůj čas a za tvé peníze. Samozřejmě Mudrunner je krásná značka celého žánru, která simuluje špatnou jízdu. Ne jak v autoškole, ale pojďme si to ukázat. Nacházíme se na začátku hry, kde máme Little Colorado, Arizonu a Karpaty. My se půjdeme podívat do Arizony, protože to mi přijde takové nejunikátnější ze všech. A když se podíváme na Arizonu, máme tady hromadu věcí, které můžeme dělat. Mapa je v Grand Canyonovitá, takže to si umíš určitě představit, že bude velká sranda. A naším cílem je tady udělat, jak si určitě umíš představit, nějaké ty mise. V tuto chvíli jsme na začátku hry, to znamená, že máme tady odemčenou jenom jednu misi, a to je Conquest of the Frontier, a potřebujeme Anchor, což je kotva, a potom Jackscrew jednou. Auto, které se bude hodit, bude nějaký scout, dostaneme za to 4600 peněz a to je to, co já aktuálně potřebuju. Takže ano, tuhle misi. Nyní si teda musíme zvolit auto, které si teda vezmeme a můžeme se podívat do naší garáže, kde tady máme tyhle všechny auta. Tyhle auta, ono se to zdá, že je to hodně, ale ve finále každé je tak trošičku dobré k něčemu jinému. A pokud by si chtěl, můžeš jít dokonce do storu a v jednotlivých kategoriích si kupovat věci. To znamená, třeba když se podíváme na tyhle super offroadové tahače, tak tady jsou jako, počkej, půjdeme úplně na konec, tady už jsou potom jako gigastroje, v podstatě tanky. Nicméně, my na to aktuálně nemáme dost peněz a proto si teda zvolíme jeden z těch malých scoutů, které budou, myslím si, pro tohle video úplně ideální. Buď to si zvolíme tohle nebo tohle, každé auto má trošičku něco jiného, pochopitelně. Tohle auto má jenom 3 sloty pro inventář a má 60-litrovou nádrž a tady tohle má 80-litrovou nádrž, 4 sloty a fuel consumption se nám trošičku hýbe, co znamená, tady tohle je úplně naprosto geniální. Tohle je očividně trošičku silnější, ale ve finále je to úplně jedno. Dáme si těch 80 litrů, to bude úplně ideální. A nyní si teda zvolíme věci, které potřebujeme na tu misi. Jak jsem říkal, tady tohle je ten Jackscrew, který nás bude stát 1500, a potom je to Anchor, který bude stát ještě nějaké penízky. Můžeme si samozřejmě vzít nějaké další věci, jestli si chceme vzít třeba nějaké ty nástroje, abychom mohli opravit auto, když se nám poškodí, což se nám poškodí, rezervu anebo samotné palivo. Já myslím, že to bude snad v pohodě, pokud ne, tak to jsou většinou ty největší srandy z celé hry. Fantastický, jsme teda připraveni a dámy a pánové, já myslím, že jsme ready na nějakou tu pořádnou cestu. Tady jsem ještě vůbec nebyl na téhle mapě, takže všechno bude úplně čerstvé pro zkoumávání. A jsme tady, máme tady naše krásně žíhané auto a jsme ready na to, abychom se rozjeli. Samozřejmě můžeme ovládat ruční brzdu, máme tady AVD a diferenciál, který na tomhle autě není. Můžeme si levým shiftem přepnout na, to jsem nechtěl, můžeme si levým shiftem přepnout na řazení, což znamená neutrál, zpátečka, automatika, anebo podřadit, ať máme větší výkon. Co je taky hodně zajímavé, je, že můžeme měnit tlak v gumách, což znamená, že když já zmáčknu tečko, tak se můžeme podívat, jaký tam aktuálně máme tlak a můžu ho snížit, abychom měli samozřejmě lepší grip v bahně. Pochopitelně to má ale za důsledek to, že fuel efficiency je teda A-, když si to dáme sem, tak je A+. Takže budeme to chtít nechat takhle. No a samozřejmě potom tady máme samotné auto, kde vidíme jednotlivé komponenty, které na tohle potřebujeme teda rezervu. Tady tyhle věci se dají opravit pomocí spare parts a pak tady následně máme i to samotné palivo. Ale ty chceš vidět, jak to jede? Tak jedem! Tak jedem, koukej na to, jede to krásně, tohle je lehké auto, které je poměrně rychlé, takže to bude ideální, s jinými auty to bude mnohem větší problém. Nicméně, abychom se tady pořádně zabydleli, máme tady building modules a my se můžeme podívat, co tady můžeme postavit. Essential storage, za 10 000 dolarů získáme nějaké palivo, nějaké spare parts a tak dále. Těchhle slotů je tady mnohem více. Mně se velmi líbí, že se vývojáři v tomhle díle trošičku více naklonili k tomu, že tu mapu upravuješ, protože třeba v SnowRunner tam vlastně přišlo mi, že to tam mohli dělat lépe. Já nejsem žádný extra velký znalec těchto her, ale moc se mi líbí ta představa, že tady budeme vytvářet expedici. No a ještě další věc, kterou máme tady k dispozici, jsou devices, což máme samozřejmě, máme tady Echo Sounder, který se nám teďka nehodí, protože je na vodu, ale máme tady drona. Můžeme si vyhodit drona a můžeme se podívat, jak to tady vlastně vypadá a trošku si naplánovat tu cestu, kam máme jet. Mimo jiné, co můžeme udělat, je proletět se trošku okolo a pokud se nám poštěstí najít nějaký ten drop, který bychom se mohli vyzvenout, něco takového v tuhle chvíli tady není nic. Jedem, jedem, jdem to prozkoumat. Máme vyjet ze základny, takže v tuhle chvíli se budeme brodit tím největším bahnem, no a pak samozřejmě tady máme tu největší a nejdůležitější věc a to je... Ještě nemůžeme. Už jsme dost blízko. Ano, máme tady winch, to znamená, když budu chtít, tak se můžeme přitáhnout. Můžeme se ale i povolit a otáhnout, kdybychom potřebovali. V tuhle chvíli to nebude úplně nejnutnější. Spotřeba paliva je 2 litry za metr, krása. Takže pojďme zjistit, jak můžeme vlastně vyjet z téhle základny, protože zdá se, že odsud nepojedeme.
mít nějaké větší auto, tak je giga problém, takže tady si jedeme dolů. A tohle všechno před náma je mapa. Tady vidíme nějaký ale, co pak to tady vidíme? Dělali jsme na mapě nějakou srandičku, takže počkej, můžeme si vzít dalekohled a podívat se zdali. Ano, máme tady airdrop, který když vyzvedneme, získáme nějaké ty nové bonusy, nějaké materiály navíc, další airdrop. Výborně, tady ještě něco dalšího, není tady nic, je tady řeka, to kterou teda jako definitivně s žádným velkým autem pořádně nepřekonáme. Takže jdeme skenovat. Krásně jsem to oskenoval, ano, vypadá to, že jsem tady, kurňa, co to je moje tělocvikářka ze základky. No halo, co to je, čili musíme udělat skill check, musíme se krásně trefit, máme oskenováno. To znamená tady jako sjezd dolů, no tak to bude sranda, takže sjezd dolů samozřejmě můžeme tady hnedka po útesu, ale to nebude ta správná cesta, takže to s dovolením tady objedeme kolem 4 kaktusů a půjdeme dál. Tak ta fyzika téhle hry, ježišmarja. A co taky je skvělý, fyzika kaktusů, čumí na to. Když jedeš, tam se zasekl, to nevadí, ale když ho rozbijeme nakonec, jak se krásně rozpadlo. To je skvělý, vole, nikdy jste nevěděl, že potřebuje se v životě rozbíjet kaktusy. Tak opatrně, ať to tady nerozbijeme hnedka při první ukázce. Tak, výborně, už jsem se chtěl zaseknout. Já jsem ale naštěstí naprosto nezastavitelný. Můžeme vjet do vody, ale to nevím, jestli se mi bude chce. Možná pojedeme tady. Tady to vypadá poměrně bezpečněji. A co my teda můžeme udělat, kdykoliv budeme potřebovat, naskočit na náhon pro všechna 4 kola, ale v tuhle chvíli, když jedeme, máme 4 litry, 3 litry, když to vypnu, tak máme podstatně méně. Teda když jako bude do kopce, tak je to. Právě ten management toho paliva je něco, co bude velmi důležité. Takže tady jsme tady vypadá, že to je nějaká řeka, která tak trošku vyschla a máme tam cargo. Ok, tak pojďme se podívat, kudy bychom měli jet. Co znamená, že tady máme ten airdrop, tam si můžeme zajet. A pak teda budeme muset vyjet. Oh god, jak mám vyjet po tomhle, jo? Holy moly, tady není nic lepšího. Ale nejmoc bezbariérové, hoši. Ok, jdeme nejdříve pro ten airdrop. Krásně jsme zabředli do bahna. Takže to pořádně rozjedeme. Rozsvítím si, ať vidím, co slyším. To je jako když parkuješ, tak musíš vypnout rádio, aby si lépe viděl. Výborně, pěkně jsem to hitl. Tak, je to tady strašně mokré, ale to bude snad v pohodě. A máme tady airdropíček, tak schválně, co máme uvnitř? Takový malinkatý lootbox. Máme, výborně. Co tady máme? Máme tady dalšího jack-up, perfektní, vezmeme si, moc rád. Máme tady metal scrap a další, bohužel na to už nemám místo, nechci to vyměňovat. Teoreticky nepotřebuju druhou tuhle věc. Já jsem ten metal scrap, já nevím, co je teďka dražší, jestli to je lepší nebo ne. A můžeme si teda doplnit palivo, výborně. A máme tady spare parts, které v tuhle chvíli nepotřebujeme, ale vzhledem k tomu, že jsem si trošku, jak to říct slušně, rozbil motůrek, tak můžeme vzít a opravit si motor takhle pomocí součástek a můžeme si je teda doplnit odsud, takže nejsme úplně v čuru. Tak počkej, tady máme krásné jezírko, do kterého bych chtěl na chviličku zabřednout, ať vidíme, jak vypadá ta voda. Yes, let's go! Kamo, kdo by si to býval myslel, že když hraješ hru s bahnem, tak to bude super. Ok, teďka zapneme teda náhod na všechny 4, musíme se dostat ven a nechceme plýtvat moc paliva. Ok, a já myslím teda, že musíme vyjet zhruba někde tudy. A vzhledem k tomu, že to nebude úplně ono, tak si sundáme si trošku tlak. Máme tady excellent na rok, ten další už asi úplně moc nebude dělat rozdíl, těžko říct. Takže odbrzdíme a jedeme s trošku nižším tlakem. Nevím, jak to funguje v realitě, takovýhle automatický systém vypouštění, ale umím si představit, že na to potřebuješ nejspíš nějakého chudáka, který půjde ven a vyřeší to. Takže uvidíme, jestli tohle bude stačit. Jak se ty gumy deformují, to je super. Říkaj, zapneme se teda ten náhon na všechny 4, palivo bude muset ho prostě počkat, načerpáme si někde jinde, ještě máme hromadu. A našel jsem nový climb, zdá se, že tohle je místo, které mi ta hra doporučuje. Tohle jsem vzal trošku moc po vrstevnici. Můžeme se huknout na špatnou stranu, ale tady, přesně. Tak, pěkně. Přitáhni mě. Máme to hotový. Tak, máme tady sjezd, který jako většinou dolů to jde snadno, ale otázka zní, jak moc rychle chceš jít dolů. Já myslím, že to říznu tudy. Jo, to je ta správná cesta. A počkej, podíváme se, jestli tady není asi nějaká další sranda, která by se nám hodila. Vypadá to, že tady je teda náš mission objective, airdrop, a to je tak víceméně všechno. Oni nám hodili zásoby, ale hodili nám je úplně dopryč. Tak pozor, tady máme tyhle puklinu, já nevím, jestli tohle auto se tady náhodou nezasekne. Jsme totiž moc krátcí, jsme stihli spadnout dovnitř, ale vypadá to dobře. No a teďka tady máme airdrop, který je uvnitř vody. Fantastický. Jako doslova kdekoliv jinde by to bylo lepší. Moc se mi nechce vědět do toho bahna, ale ve stejnou chvíli bych chtěl vidět tu dynamiku, takže jdeme do bahna. Jsme tady, protože já tady schválně zabřednu. Let's go. Tak, co tady máme? Equipment box a další věci. Máme tady kurňa dinosauří femur. No nejsem expert, ale řekl bych, že tohle se teda vyplatí vyměnit. Další věci teda nemáme, můžeme si opět doplnit palivo. A to, co skutečně potřebujeme, je ten equipment box, takže tohle si vyměníme. Máme náš quest teda hotový. A teď se musíme teda vrátit zpátky, odkud jsme přišli. Teď jsme zabředli, takže přeřadíme si na nižší týr, dáme si teda náhod na všechny 4, vypustíme
Já nevím, jestli to lepší nebo horší. Vypustíme úplně veškeré palivo a jedem. Ok, krásně jsme se zasekli a máme tady velmi hezký problém, který bych moc rád ukázal. Já samozřejmě můžeme se huknout o nějaký ten strom tamhle, má odsud, můžeme se huknout na ten strom, jo, šlo by to. Ale co my můžeme udělat, a to je příjemně strašně zajímavý, můžeme si dát ičko, otevřít si inventář a máme tady anchor. Máme tady kotvu, kterou já můžu umístit tady. Máme tady, doslova tady máme kotvu, takže já si můžu vzít tady tuhle srandu a zepředu se huknout na tady tuhle krásku. A která mi pochopitelně pomůže dostat se ven. Samozřejmě těch kotev máme jenom omezené množství. Ale posloužilo to krásně. Koukej na to. Kotva. A jedem, vole, nezastavitelná věc. Já musím říct, že tady tahle hra je strašně moc fajn. Respektive tenhle styl her. Já jsem hrál Mudrunner jsem hrál asi nejméně ze všeho. Snowrunnera jsem hrál taky celkem dost a tohle dostat se do takového krásného terénu, dělat tady výzkumy, mít tady expedice. Oh můj bože, to je fantazie. Musíme to doslova přeskočit. Oh my god, to jsem fakt nechtěl, ať se stane. Ok, čas na další anchor, když už máme, tak je můžeme použít, zaplatil jsem za ně, tak je taky využijeme. A dáme si, vytáhni mě, tak, pěkně, pěkně, opatrně, výtečně, jedeme, nádhera, odpojit a můžeme jet, výborně. Bylo by super, kdyby tady zůstávali po celou dobu toho gameplaye, nejsem si úplně 100% jistý, jestli tady bude příští run, ale mít tady pár takových záchytných bodů, dávalo by mi smysl udělat si potom i nějakou jako takovou cestu, která nebude ani mise, ale jenom si jako vytyčit tu cestu, aby jsme příště mohli lépe. Výborně. Tak hezky, nice, parádička. No a teď jsme teda vyjeli kudy, my jsme jeli zpátky tady, jo. Cesta zpátky je vždycky kratší. A vždycky to je zajímavý fenomén. Že to je vždycky mnohem větší pohoda. A když jsem byl mladší, tak jsem velice aktivně trpěl nevolností v autě. A kdykoliv jsme někam jeli, tak to byla naprostá noční můra, protože cesta tam trvala věčně a vždycky mi nebylo dobře. Ale cesta zpátky. Joj. Cesta zpátky byla vždycky kratší. Nicméně teďka potřebuju ne Kinedrill, ale asi Ježíše. Jsme to by neměl být zase takový problém. Máme Jack Screw, takže můžeme použít tohle. A můžeme se vyjumpnout pomocí tady tohle zvedáku. Tohle už nebudeme dělat. Co vy na to? Tak jsme nahoře, napustíme gumy a jedeme a už jsme skoro doma. Huch, to byla krásná cesta, zatím nám zapadlo slunce. Tak a jsme doma, zase si rozsvítíme, už se nám začíná velmi smrákat a na tomhle krásném malebném místečku zaparkujeme. Já si to pojedu trošku bokem, ať to tady nepodělám na poslední zatáčce. Což se mi málem podařilo, výborně. A dáme Deliver Supplies, to je ten box, který potřebujeme. A mise je tímto hotová. Dokonce jsem dostal prachy za to, že jsem dostal méně než 200 damage, 4600 peněz a jsme na tom naprosto krásně. Finance, máme nějaké zbylé věci a dokonce jsem dostal dinosaurí femur. Fantasticky, a jsme zase tady na výběru něčeho základního. Pokud bychom chtěli něco, co je trošičku jednodušší, tak se samozřejmě můžeme podívat do toho malého Koloráda, ale řekněme si na rovinu, ta Arizona zní jako celkem divočina. Co můžeme udělat teda dál? Je podívat se, jaké další mise se nám odemkly a v tuhle chvíli je to zase mise na skauta. Na ty další budeme potřebovat operátor, specialisty a tak dále. Takže se můžeme přece jenom podívat do toho Koloráda, abychom zjistili, protože tady už teďka potřebujeme velký offroad truck. Jako třeba mise, že se jedno z aut zaseklo v bažině, která je strašně vzdálená, nebo že tady máme udělat něco dalšího, a nebo že máme jenom čeknout, jestli to dokážeme projet. Což by mohla být celkem velká sranda. Takže kterým autem pojedeme? Ony jako všechny jsou víceméně fajn. Třeba tady tohle má úplně krásnou sílu, to je úplně výborný, 140 litrů, perfektní, tady tenhle je, má, ten je hodně vysoký, ten se mi úplně líbí ze všeho, z nejvíc se mi zdá. Bereme si tady tohle cápka, to je on. No a teď asi prý máme teda vzít ty věci, které potřebujeme, to znamená tohle, další benzín, tohle bude krátká mapa, takže to nemusíme ani nějak výrazně dělat. Samozřejmě můžeme si tu to trošičku customizovat, pokud bychom chtěli. Tady se můžeme podívat, že tady máme od barvy přes všechny možné engine upgrady a podobně. Ale to nás teď aktuálně nezajímá, protože se půjdeme podívat zase na starou dobrou Arizonu, je ale noc. Takže já s dovolením skipnu nějaký ten čas. To je mnohem lepší, tohle kež by fungovalo. A na tohle jsme... Co to kurde je? Na tohle jsme naštěstí nepotřebovali žádnou korbu, ale klidně jsme si ji mohli naložit. Třeba i tu dvojitou, bez problému. No a tady tohle auto samozřejmě je mnohem způsobilejší na takovýhle nepříjemný terén. Má to zase náhon na všechny čtyři a taky to má i... Nemá to diferenciál? Nemá to diferenciál, škoda. Naprosto bez problému. Jak vidíte, nejsem úplně největší expert na tyto tituly. Tak schválně, první pořádný kopec. A uvidíme, jak... Tohle to má sílu, tahle potvora, jak to je bez nákladu. Dívej, jak jsem to vyběh, jak horská koza. Ty brďo, jsem nezastavitelný, ale možná jedu úplně blbě, protože... možná tady se ani nedostane. Počkej, zkusíme... No, byl na ten největší útes ze všech útesů. Máme tu řeku krosnout spodem. Dobrý nápad, Steraku, dobrý nápad, akorát, že ne až tak moc.
Nedělej, jsme aktuálně naprosto, na prosté rovnováze, výborně. Půjdeme jinudy. To je v pohodě. Ok, sjedeme tohle? Já mám nápad, já mám strašně dobrý nápad, který je úplně dokonalý, dívej se, dáme, aha, tady to nemůžu dát, ok, dáme to takhle, perfektní, a teď si dáme, a teďka pozor, protože tohle bude naprosto ďábelský zděsivé, dáme si tohle, připojíme si to sem, a jedeme, já to teďka, to jsem nechtěl udělat, počkej, připojíme si to takhle tady tomuhle ankoru a budeme si teďka, budeme se pulovat, zatímco pojedeme kupředu, odděláme parkovací brzdu, pulneme to, ať se nerozbijeme hlavně, přesně, a teďka budeme pomaličku a jistě pouštět. Oh shit, já jsem špatný čudlík! Dobré, fungovalo to. Možná ten venč nebyl nakonec vůbec důležitý, ale já jsem takový trošičku nejistý v tomhle směru. Nádhera, bezproblémová nádhera. To tady nebyla nějaká lepší cesta než tohle, vole, všude zdi? Oh my god, myslím, že oh. Dobré, tohle nebyla ta nejkrásnější cesta, ale minus 15 ještě v pohodě, bych řekl. Minule jsme měli 200 pointů pořád jako bonus, takže co to bylo? Kurde, jsem vyjel na nějaký hřebán. Jak to mám jako přejet, vole? Ok, tak teďka musíme, tohle asi nebyla úplně ta nejoptimálnější cesta, kterou jsem si mohl vybrat, ale je to ta, kterou jsem si vybral. To má jako fakt projet, co to je, velik, tady úplně Niagarské vodopády jsou kousíček odsud a já tady mám projet. Byla tady druhá cesta, nedělej, že tam byla lepší cesta než ta, kterou jsem si vybral teďka já. Byla, no. A byla úplně v pohodě. Byla vlastně úplně naprosto klidná. To je jedno, to se nedá nic dělat. Tak, co můžeme také aktuálně udělat, je za A se vyrovnáme. Já jsem absolutně nestabilní. Nedělej, nespadni tam zase. Víte co, necháme to takhle, odletat celkem umělecké. Můžeme použít jednu věc a to je Echo Sounder, který nám pingne jak v Death Stranding a řekne ti to, jestli voda, která je v okolí tvého, je příliš hluboká pro tvůj motor. Máme auto, které je na velmi vysokých kolech, nevím jak to říct, na velké nápravě. A to znamená, že by to mělo být relativně v pohodě. Teďka máme taky trošku menší problém, ale bude asi v pohodě. Tak, výborně, je na tu vodu, jak krásně se dynamicky rozbíjí o ty kameny. A taky o mě. Jož to je úplně v pohodě, tahle voda, co děláš? Co děláš? Teď to bylo úplně. To jsem se toho bál teda mnohem více. Počkej, já se jenom vypustíme si tlak. Necháme si to takhle. Ať se tady zbytečně nezasekneme. Paliva máme dost a náš cíl není zas tak daleko. Kámen. Tak, kola dostali pěknou čočku, ale to je v pořádku. Myslím, že to bude jakž takž. Co znamená, když jezdíme přes ty keře, tak to bolí. Ano, když jezdíme přes keře, tak to bolí naše pneumatiky, pochopitelně. Protože tráva je zlá. Tak, ale já jsem už ve svém cíli, takže mě to. Já teďka nevím, jestli to je těmi keři, nebo je to prostě jednou za často tikne, když máme ten nízký tlak, což si myslím, že vydávalo větší smysl. Ale to vůbec nevadí, protože aktuálně to jsem nechtěl udělat, chtěl jsem máčkou, to jsem taky nechtěl udělat, chtěl jsem udělat Ečko, výborně. A už jedeme na krásný pohon za spotřeby nádherných 4 litry za metr. A jsme teda v základně a dokázali jsme všem v tomto kraji, že skutečně je možné tady tuto řeku přejet. No a řekl bych další mise, která se nám tady odemkne, bude, tak tam postav most, brácho. A tak to nevím, jestli fyzicky zvládnu. Nicméně jsem si jistý, že jsem zvládl jednu věc a to je dorazit sem, počkej. Kurňa, další questy. Get to the swamp, kam až mám dojet? Vy jste mě nabejtili, jste říkal, že mám krosnout jenom řeku. Skoč mi prosím tě do obchodu pro mouku. No a když už tam budeš, tak prosím vem i tohle a tamto. To je to sama situace. To je na žalobu tohle. Ale v pohodě, pozor, tady velké bahno. Naštěstí jsem se mu vyhnul nechtěně. Perfektní. A teď to mám projet. No jasně, že to mám projet. Jasně, že to mám projet. Tady úplně největší hlubinu. Tak se podíváme, jak moc je to hluboké. Pohoda. Dobré. Máme velké auto. Myslím si, že to bude v cajku. A podřadíme a jedeme na vyšším stupni. Teďka bude spotřeba 10 litrů za vteřinu, za metr. Moc příjemné. Vyjedeme to nebo budu potřebovat. Bude to dobrý. Bude to dobrý. Mi připadá ta mapa dělaná, jak vždycky jsi v nějakém obchodě, kde prodávají boty. A oni tam, dám to? A oni tam mají taky ten terén pro ty tvoje boty, aby si to vyzkoušel. Víš co, jak máš tlapat úplně na písku a na těch velkých kamenech a tak dále. Tak to je přesně tady ta samá situace. Tak vytáhni se, terén je připraven. Jedu. Nádhera. Jsme tady. Dobrý den. A mise splněna. Dámy a pánové, Expeditions, fajn hra, naprosto já nejsem úplně největší znalec téhle série, takže ti bystřejší z vás určitě najdou nějaké nedostatky, ale pro mě tady tohle je něco, co si chci fakt jako zahrát více. Moc se mi líbí, jakým způsobem ta hra vlastně nabízí možnosti. A ty terény, ty Karpaty vypadají taky moc hezky, moc se na to rád podívám. Dámy a pánové, doufám, že jste se dneska pobavili a že jsem vám pomohl rozhodnout, zdali tato hra stojí za váš čas a za vaše peníze. Díky moc krát, zároveň bych chtěl poděkovat všem členům, kteří tady mají placené členství, které mi umožňují nakupovat hry a zjišťovat. Díky moc, mějte se krásně a vašemu bahnu.
Přeju hodně štěstí.